Zdravím vás u dnešního videa na YouTube Hobby Investor, a neb investovat může opravdu každý. V dnešním videu se podíváme na to, jak se dařilo různým akciovým indexům za posledních 5 dní a od začátku roku. Podíváme se i na porovnání dalších tříd aktiv, jako jsou kryptoměny a ETF kopírující cenu komodit, hlavně tedy zlato a stříbro. Podíváme se, jak se daří na pražské burze některým společnostem. Podíváme se na výsledky společností, které jsem sledoval, případně mě přijdou zajímavé. A potom se samozřejmě podíváme na to, co v současné době budu dělat, protože v současné době plánuji trošičku tu svoji strategii poměnit, hlavně z toho důvodu, že tedy nebudu vlastně investovat nebo nepůjdu tou cestou té investiční nemovitosti. Pravděpodobně zatím tak vypadá, protože prostě mi to vychází nerentabilně. Takže půjdu trošičku jinou cestou a potom to samozřejmě uvidíte i co se týká videí o cashflow, protože to tam chci i rozdělit jednotlivé třídy aktiv, hlavně co se týká cenných papírů. Rozhodně vám doporučuji sledovat i partnera dnešního videa, investiční platformu Bulios, kde je plno zajímavých informací, co se týká světa investic, a jsou tam vlastně teďka poslední dobou i velice zajímavé příspěvky, co se týká rozhovorů opravdu známých investorů, hlavně tedy z České republiky. Pokud se vám toto video bude líbit, tak nezapomeňte dát like. Pokud ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr a jdeme na dnešní video. Jako první se podíváme na porovnání indexů, co se týká tedy změny za posledních 5 dní. Jdeme na stránku Google Finance, kde můžeme právě porovnávat více různých indexů. Zde se podíváme na německý index DAX, anglický FTSE 100, japonský Nikkei a americký S&P 500. Vidíme, že všechny 4 indexy jsou za posledních 5 dní v plusu. Nejlépe je na tom anglický FTSE 100 plus 1,13, dále německý DAX plus 1%, potom S&P 500 z Ameriky 0,9 do plusu a japonský Nikkei poslední plus 0,8. Když se podíváme na tyto 4 indexy, jak to vypadá s nimi od začátku roku, sice teprve druhý měsíc, ale vidíme opravdu krásné čísla do plusu. Nejlépe zatím na tom německý DAX skoro 9%, 8,8. Dále na tom stejně na druhém místě japonský Nikkei a S&P 500 plus 7,65. Na třetím místě v plusu 4% anglický FTSE 100. Co se týká té mé nové strategie, tak teďka plánuji nastavit pravděpodobně nákup, co se týká společnosti Pfizer dneska. Uvidíme, jak to dopadne. Pravděpodobně ji nakoupím o něco dráže, než jsem ji nakupoval na konci roku 2022, protože je výše, i když nám klesla z nějakých $50 dokonce až. Potom už jsem začal si zakládat brokerský účet nebo obchodní účet u XTB, kde právě plánuji jít zajímavou cestou, ale to se dozvíme až dále ve videu. Jdeme tedy na další pokračování, to je tedy třída aktiv, co se týká kryptoměn a ETF kopírující cenu zlata a stříbra. Vidíme, že za posledních 5 dní všechny tyto 4 třídy aktiv jsou v mínusu. Nejlépe na tom Ethereum minus pouze 0,5, potom Bitcoin minus 2,2, potom ETF kopírující cenu zlata skoro 3% v mínusu a ETF kopírující cenu stříbra minus skoro 6% za poslední 5 dní. Jak to vypadá s těmito třídami aktiv od začátku roku? Tady tedy vidíme, že jediné, co je v mínusu od začátku roku, je ETF kopírující cenu stříbra minus skoro 7%, potom v plusu 2% zlato, potom Ethereum plusu 36% a potom nejlépe zatím na tom Bitcoin plus 38% plusu. Podívat na to, jak to vypadá dneska na pražské burze. Zde vidíme, že jsme plus minus na 0 plus 0,15. Největší hybatelé vidíme tady Karo, CTP. Když se podíváme na hlavní tedy burzu, tak vidíme všechny tady akcie jsou buď na nule nebo v zelených číslech, černých nebo tedy v zelených. Nejlépe je na tom, jak vidíme, v současné době společnost Colt. Když se ještě podíváme na trh Start, kde mám vlastně společnost Gevorkian, jenom rychlosti
proletíme. Zda tady byly nějaké zajímavé pohyby. Tady vidíme zatím samý leden, co se týká nákupů. 7.2., což je dneska, trošičku nám poklesla společnost Gevorkian, kterou máme v svém portfoliu. Co tu máme dál? Pilulka je na nule dneska, Karo je v plusu 6% skoro a jinak plus minus na nule Prabos i Primoko. Teď už se jdeme podívat na výsledky jednotlivých společností. V pondělí nám ukazovala výsledky společnost Tyson Food, na kterou buď jsem dělal video, nejsem si jistý, anebo se minimálně se o ní zmiňoval, že by to možná nemuselo být vůbec špatné, když jsem se jenom tak na to díval, nakonec jsem tam tedy neinvestoval, ale už si nepamatuji, ve kterém videu to tedy bylo, pravděpodobně to byl nějaký update. Když se tedy na to podíváme, tak Tyson Foods zveřejnil výsledky, kde tedy v současné době spotřebitelé méně nakupují masné výrobky, což je i logické, i se to tak jakože říká, že pravděpodobně budeme mít třeba maso jednou týdně, prostě je to všechno drahé, kdy teda americká potravinářská společnost Tyson Food zveřejnila výsledky pod očekávání analytiků, očištěný zisk na akci i tržby nedosáhly konsenzu, co se tedy čekalo. Takže když se podíváme na ty tržby, tak tržby jsou za první kvartál 2023 v porovnání s konsenzem opravdu ve velice mírném mínusu. 13,52 se čekalo, 13,26 je v současné době. Čistý zisk 320 milionů a co se týká zisku na akcí, tak tady vidíme ten rozdíl asi nejvíce. Čekalo se 1,33 a my jsme pouze, nebo Tyson Food se dostal na hodnotu pouze $0,85 na akci. Když se podíváme dále na ty výsledky, tak tady vidíme ty tržby, co se týká vlastně jednotlivých segmentů těch jejich výrobků. Takže když se na to podíváme, vidíme tady vlastně hovězí, vepřové a kuřecí, potom tedy celkové, hlavně tady vidíme ty poklesy, co se týká hovězího a vepřového, minus skoro 6% a tady 6% a nejlépe se tedy drželo kuřecí maso, které tedy co se týká těch tržeb, jak vidíme příjmu, tedy tak ty vyrostly. Potom tady máme další část plus 11% a ještě další část plus 8%, ale v porovnání s tím, jak velké příjmy mají právě z toho hovězího a vepřového, případně kuřecího, tak prostě to nestačilo tady ty další části masných výrobků, aby tu ztrátu vykompenzovali. Tady si můžete přečíst výhledané společnosti, dividenda. Společnost vynaložila $169 milionů na výplatu dividendy a $313 na zpětný odkup akcí, co je samozřejmě dobré. A když se podíváme na tu cenu vlastně od dubna 2022, takže tady vidíme opravdu dramatický pokles z ceny, dokonce na hranici $100 jsme vlastně o skoro 50% dole na hraně nějakých $60. Zde se můžeme podívat na hodnotu PE a budoucí nebo očekávanou hodnotu PE. Jdeme se podívat na další společnost. Tato společnost je z herního průmyslu, společnost Activision Blizzard. Na tuto si rozhodně pamatuji, že jsem nedělal video, ale opět přemýšlel jsem, že bych danou společnost nakoupil. Už jsem byl připravený nakoupit, ale nakonec mi to uteklo opravdu ta cena prostě o nějaký malý kousek, protože si to pamatuji a hned týden na to se stala ta zpráva, že tedy Microsoft plánuje fúzi nebo tedy nakoupit společnost Activision Blizzard a okamžitě to vyskočilo na tu cenu, kde tedy Microsoft říkal, že bude danou společnost nakupovat. Takže jak to s touto společností dopadlo, americká herní společnost zveřejnila výsledky za čtvrtý kvartál, čisté objednávky dosáhly rekordních čísel. Proč? Čtvrtý kvartál, jsou tam Vánoce, takže hry jdou nahoru. Co se týká konsenzu, tak na příjmy tu žádný není, čistý zisk taky ne, ale na očištěný zisk na akcí EPS čekalo se 1,52 a dostali se na hodnotu 1,87, což je rozhodně krásné vlastně poražení toho konsenzu analytiků. Výhled: společnost očekává, že 30. června dokončí fúzi se společností Microsoft
Ta byla ohlášena 18. ledna 2022 a mně se zdá, že na konci roku 2021 jsem se právě na tuto společnost tedy díval, ale opravdu jenom na to, že by přišla ta cena nízká v té úrovni a říkal jsem si, že by mohlo se jim ne zadařit, ale za nějakou krátkou dobu by se mohli dostat na nějaké vyšší úrovně a říkal jsem si, že to je taková spíše rizikovější investice, taková spekulace, že bych vlastně nějak dříve odprodal. Další společností je společnost opět ze sektoru herního a je to společnost Take-Two Interactive, která zveřejnila taky výsledky, v tomto případě za třetí kvartál 2023, jsou fiskálně posunutí a bohužel objednávky nedosáhly očekávání, což je zajímavé. I společnost Electronic Arts taky vlastně měla výsledky špatné. Na tuto společnost jsem už udělal nebo připravil výpočet vnitřní hodnoty a video, takže rozhodně se na to můžete těšit a je to ta společnost herní, o které jsem se už i v dřívějším videu tedy zmiňoval, že na jednu společnost ze sektoru herního dělám video, velice pěkně vyklesala, ale můžete se těšit, zda už vyklesala ty zajímavé úrovně. Když se podíváme na konsenzus, tak očištěný zisk, který splnil konsenzus, co se týká analytiků, ale když se podíváme na očištěný zisk, tam jsme bohužel v záporu nějakých 153 milionů. Tady jsou tedy celkové výsledky příjmů a cashflow. Tady si můžete zase přečíst slovo od CEO, kde tedy výkonný ředitel uvedl, že si myslí, že spotřebitelé přesunuli své sváteční utrácení k již zavedeným franšízám a titulům, které byly nabízeny v akci vzhledem k makroekonomické situaci, což je tedy zajímavá zpráva, však i oni mohli přece, co se týká těch slev, prostě slevit, aby ty jejich hry nakupovali. Zajímavý je tento graf, to jsem upřímně nevěděl. Když se na to podíváme, tak ta cena je na úrovni nějakých, jestli je to $110, takže $110, což je vlastně období, jestli je to správně, tak období covidu. Ano, a je to vlastně na stejné ceně, tak to je upřímně velice zajímavé, to jsem vůbec nečekal. A možná udělám ještě video i na tuto společnost, Take-Two Interactive, protože opravdu vůbec to nevypadá špatně, když se na ten graf a můžeme se podívat, co se týká brokera eToro, jak vypadá současná cena u Electronic Arts, tak upřímně tohle jsem vůbec nečekal. Já jsem viděl velice zajímavý pokles u Electronic Arts, který byl v jednu chvíli právě 14% a říkal jsem si, jestli už právě ta cena není na těch zajímavých úrovních, tak možná tato společnost vypadá ještě zajímavějc. Protože opravdu jsme dokonce tady v roce 2022 na konci jsme byli dokonce ještě níže, než bylo období tedy covidu, což je upřímně zajímavé. To je fakt zajímavé, to jsem vůbec nečekal a jsem rád, že jsme se na to tady podívali, protože se na to můžeme podívat teď. Se podíváme, co vlastně plánuji nakoupit, co se týká měsíce února a co plánuji tedy dál dělat a nakupovat, jak budu provádět dále nákupy. Takže jdeme na to. Jdeme se podívat tedy na brokera eToro, na změnu, které jsem zde prováděl a podíváme se i na tu společnost Electronic Arts a i tu společnost Take-Two Interactive. Takže dnes jsem plus minus na nule, prostředky zde nemám nahrány pouze z dividend, investovaná částka 13 788 a jsme v plusu nějakých $310, byli jsme ve větším plusu. Když se podívá na velké hybatele, tak vidíme tady Activision Blizzard plus 5%, Microsoft přes 2%, Alphabet 2%, Societe Generale a do mínusu rizikovější společnosti jako Nanodimension, Plug Power, dneska měl výsledky Simon Property Group, ale ty výsledky vůbec nevypadaly špatně, možná nějaký mírný tedy výplak, já jsem se jenom v rychlosti na to podíval, potom SoFi v mínusu a NIO v mínusu. Ještě předtím, než půjdeme dále, tak bych se chtěl zmínit tedy o tom svém plánu, co teďka plánuji udělat. Takže já mám nějaké prostředky navíc, které jsem měl připravit na tu hypotéku a investování do nemovitosti. Už jsem si založil a teď jenom čekám na ověření, co se týká účtu XTB. Měl bych dostat nějaké prostředky navíc, co se týká práce nebo podnikání. Ty si tedy plánuji převést do dolarů, plus už zrovna si přes Cirrus nakoupím dolary a
protože je ten kurz stále velice dobrý v porovnání s rokem 2022, kde jsme byli v polovině na začátku. To je zajímavý. Takže nakoupím a už zrovna chci připravit i prostředky na měsíc březen dopředu. Uvidíme, jak to tam bude fungovat, co se týká XTB, chci to právě vyzkoušet a potom mám v plánu skoro všechny ty prostředky, co jsem měl připravený na tom spořícím účtu, za ně nakoupit ETF MSCI World na XTB. Co ale dál? Já si upřímně myslím, i to teďka už vidím dost často, co se týká nějakých článků od analytiků, investorů a tak dále, ale i centrálních bank, nebo spíše bankéřů, finančních institucí obecně, než centrálních bank, že tedy ano, sice ty úrokové sazby pravděpodobně půjdou ještě o něco nahoru, pravděpodobně se tady budou držet i delší dobu výše, ale opravdu tady, co vidíme ty plusy těch indexů akciových a jednotlivých akcí, tak opravdu trh se prostě dívá už dopředu a já už se taky dívám dost dopředu a možná ještě můžeme vidět nějaký pokles v tom rozmezí toho intervalu, kde už jsme byli teď. Já se můžu zrovna podívat například na graf indexu S&P 500, když už jsme u toho, aby jsme se na to podívali, když dáme 3letý, tak já si upřímně myslím, jak říkali, že opravdu můžeme od těch hodnot ještě kolem 3600 jít klidně ještě o nějakých 10% dolů, tak upřímně si teď myslím, že se spíše budeme, když už tak držet tady v tom intervalu těch třeba 4100, možná třeba půjdeme trošičku výš, až nějakých těch 3600, 3700 a upřímně plánuji to, že ty prostředky, co mám připraveny jako cash na dokoupení, tak pravděpodobně všechny tyto prostředky buď v měsíci únoru nebo v měsíci březnu už opravdu začnu nakupovat, i když mi ty výpočty vnitřních hodnot prostě nevychází. A ukážu vám ve videu, co bude to asi pravděpodobně 5-6 nějakých větších nákupů, pravděpodobně to bude asi UFIA, ale řekl bych vám, UFIO brokera, určitě bych vám řekl, které společnosti bych nakoupil a proč, rozhodně. A část těch prostředků, co mám na té, nebo co jsem měl, nebo mám na tom spořícím účtu, bych si tam možná nechal, ale spíše to vidím tak, že opravdu všechno tam zainvestuji. A jak půjdou právě trhy nahoru, k úrovním prostě 4500, co se týká indexu S&P 500, tak prostě třeba nakupovat nebudu, nebo až v roce 2024 na začátku v polovině trhy prostě půjdou nahoru k maximum kolem těch 4500, 700, tak prostě třeba nakupovat nebudu, budu si zase připravovat cash, kdyby náhodou tam byly nějaké menší propady třeba o 5-10%, takže upřímně já jsem teďka opravdu připraven už na to, že tu svoji cash, kterou opravdu mám připraveno na nějaké zajímavé nákupy, pokud opravdu se neobjeví nějaká opravdu zajímavá zpráva, nějaká, jak se říká, černá labuť, tak nebudu v uvozovkách připraven, ale myslím si, že opravdu už teďka na těchto úrovních to intervalu se budeme držet a proto v současné době pravděpodobně nakoupím prostě za všechno, co mám, co jsem měl připraveno na nějaké dokupy. Můžete si samozřejmě říct, proč jsem to už neprovedl dříve. Máte naprostou pravdu, nikdo není neomylný a samozřejmě nikdo nevěděl, jak to bude. Já jsem opravdu čekal, že nějaká ta menší recese by mohla nastat, možná i nastane, ale nevypadá to podle mě zas tak hrozně. Rozhodně vám budu vděčný, když napíšete samozřejmě svůj názor dole pod video, protože jsem na tom zvědavý, co vlastně v současné době děláte vy. Samozřejmě ty společnosti jsou dražší, teď jsem si dělal znovu výpočet vnitřní hodnoty na společnosti Pfizer, tam mi bohužel vyšla na nějaké úrovni 35-36 dolarů, teď je samozřejmě ta cena hodně vyšší, proto jsem mi říkal, že ta cena pod 40 si myslím, že už je taková adekvátní, stále jsme výše. Kleslo to hlavně z toho důvodu, že ty přímý zisky klesají kvůli tomu, že opravdu covid byl prostě to období covidu bylo prostě samozřejmě enormně ziskové, příjmové, tady teďka jim ty přímý zisky samozřejmě ochladnou, ale upřímně mně to přijde, že ta farmaceutická společnost je opravdu velice dobrá a myslím si, že můžeme klidně jít ještě výš, uvidíme. A je možné, co se týká těch společností, které budu nakupovat za tu cash, co mám připravenou, je možné, že nakoupím, i když za prostě dražší úroveň, společnost ABT, s tickerem ABT, o kterou jsem se delší dobu bavil, ASML,
na tu nechci nakoupit, to z toho důvodu, že si myslím, že opravdu jakmile ten cyklus těch čipů a těch jejich objednávek na ty jejich zařízení, které mají ještě předobjednané, klesne, tak snad by mohla klesnout i za rok, za dva, aspoň trošičku ta cena a mohl bych případně nakoupit. Takže to je to hlavní sdělení, co jsem k tomuto videu chtěl tedy říct, co budu dělat, a budu vám vděčný za váš názor, co si o tom samozřejmě myslíte a co v současné době děláte. Vy zda stále vyčkáváte, ale já už si myslím, že ano, můžeme samozřejmě jít ještě níž, ale nečekal bych, že půjdeme ještě níž od těch 3600 ještě o dalších 10%. To by opravdu musela přijít zase nějaká zajímavá zpráva, špatná. Když se podíváme na nákupy, tak vlastně co jsem nakoupil, už jsme vlastně viděli, Alphabet a Alibaba jsme tam samozřejmě v mínusu, jediné, co jsme tady v plusu, je společnost Intel, kterou jsem nakoupil skoro na tom minimu a vlastně teďka nám zase klesá. British American Tobacco jsem tady nakupoval hlavně kvůli dividendám, vidíte, tam jsme taky v mínusu a potom jsme tady v plusu na těch společnostech, které jsem nakupoval pod $90, Alphabet, pod 112, 130 Tesla a tak dále. Když se podíváme na ty ceny nebo změny ceny, co se týká portfolia, jenom v rychlosti to proletíme, zda jsou tady nějaké zajímavé poklesy, hlavně tady vidím společnost Nanodimension nám poklesla, Intel zase, byli jsme ještě nedávno na hranici $30, nebo minimálně jsme ji atakovali. AT&T nám klesla, byli jsme na $20, 3M taky, byli jsme na úrovni těch 119, 120, kde jsem nakupoval. Verizon se drží kolem těch 40, SoFi ta je vysoko, nebo nám tedy vyrostla. Co tu máme dál? Meta ta nám tedy enormně vyrostla, to tedy vidíme. I společnost Metro bude mít, se mi zdá, nebo mělo dneska výsledky, takže možná trošičku v mínusu. Alphabet jsme přes $100, ale i tak se stále myslím, že je to zajímavá cena, blízko těch $100. Co tu máme dál? Microsoft, ten prostě mi utekl, ta cena, jestli to bylo v tom lednu, jestli říkám správně, ta cena byla na nějaké úrovni $222 se mě zdá, já jsem měl nastavit za těch 220 a tam samozřejmě to nespadlo, takže jsem bohužel nestihl. A pravděpodobně jedna z těch společností, co budu nakupovat za tu cash, je to moje jedna z těch nejoblíbenějších společností, asi bude, i když prostě budu nakupovat o něco dráže, nedá se nic dělat, ale beru to jako dlouhodobou investici. Co tu máme dál? Berkshire ta se drží, Realty Income se drží, vyklesalo nám Rio Tinto, vidím, $74, Tesla jde k hranici $200, jsme tam dokonce i v plusu 20%. Pfizer, já jsem za 43,30, 43,40 nakupoval, takže pravděpodobně dneska znova nakoupím, asi za stejnou cenu, opravdu nevím, co bude, jestli to půjde nahoru, jestli to půjde dolů, ale budu mít nakoupeno plus, tedy pravděpodobně buď v měsíci únoru nebo v březnu, všechnu tu cash, co mám prostě připraveno, nakoupím, případně možná se podívám po nějaké české společnosti, ale asi to vypadá, že půjdu do těch zahraničních. Tak, co tu máme dál? Pepsi, Coca-Cola, hrozně vysoko, prostě stále. Wells Fargo jdeme k $50, tam bych chtěl, kdybychom šli ke 40. Simon Property Group nám trošičku klesla. Aflac, ten nám trošičku klesl po těch $70. American Express se stále drží. Ford nám trošičku vzrostl nad $13 a ExxonMobil tomu se taky daří stále nad $110. Ještě se podíváme na to, jak se dneska daří ETF, například co se týká 20letých dluhopisů z Ameriky, tak tam vidíme, že jsme plus minus na nule. MSCI World, to je vlastně to ETF, o kterém jsem se už bavil. Ještě se podíváme na tu společnost Take-Two Interactive, na tu jsem rozhodně nezapomněl, i na tu společnost, jak jsem říkal, Electronic Arts klidně. Tesla dneska v mínusu, Apple v plusu mírném, Dow Jones, S&P, Nasdaq vidíme trošičku v plusu 0,6, Bitcoin plus minus na nule, úroveň 23 tisíc dolarů. Ještě než půjdeme se podívat, anebo se první podíváme na můj watchlist, tedy tady vidíme Electronic Arts, $112, současná cena 112, 113, trošičku nám klesá Medical Properties, těším se na výsledky
zítra, ale až po uzavření trhu společnosti Disney uvidíme, jestli půjdeme třeba, jestli tam bude nějaký zajímavý propad a půjdeme třeba s cenou pod $100, to už by bylo zajímavé a možná by to byla ta jedna společnost, co bych třeba nakoupil. Dell nám jde nahoru v plusu, protože společnost říkala, že bude tedy propouštět 5% ze svých celkových počtů zaměstnanců. Abbott, já vím, že je to prostě vysoko a cena mi vyšla jinde, ale prostě se mi ta společnost líbí. ASML se mi taky líbí, je to prostě monopol vlastně, ale myslím si, že ta cena už je opravdu o hodně přehnaná, si myslím. I když ty čísla jsou dobré, ale myslím si, že je. Já jsem teďka nepočítal na ní výpočet vnitřní hodnoty si znovu zatím, ale myslím si, že je, ale ještě se na to klidně můžu podívat předtím, než ty nákupy budu dělat. Societe Generale plus 2%, Omega Healthcare minus 2%, Alphabet plus 2%, 3M minus procento, AT&T minus 2% dneska tady vidím skoro, Pfizer minus procento, a jsme plus minus na té ceně, co jsem nakupoval. Intel na nule, Dell minus 1,6, taky jedna z těch společností, co jakože sleduji, protože si myslím, že ty datacentra prostě budou potřeba. I co se týká té umělé inteligence, prostě potřebujete mít někde ty data uložené, co se týká, aby ta umělá inteligence mohla z toho čerpat, co se týká informací. Berkshire plus procento, Ford minus procento, Pepsi minus procento, Microsoft plus 3%, Simon Property Group minus 2,4%, Virgin Galactic minus 2%, Mondelez měl vlastně výsledky minus 2%, ale to je taky moc podle mě vysokost, jako Coca-Cola a Pepsi, možná o něco méně, ale taky vysoko. Plug Power minus 4%, Nano Dimension minus 5%, NIO minus 2%, Alibaba minus procento, SoFi minus 2,4%. A podíváme se na tu společnost Take, jestli to hnedka najde, Take Two Town, můžeme si tam klidně přidat, jestli jich tam už nemám plno. Byla přidána, takže máme ji tady a jdeme se na to podívat. A vidím, že dneska to tedy vypadá, že jde do plusu o nějakých 8% po výsledcích, což je zajímavé. Výsledky nebyly úplně lichotivé, ale jdeme tedy nahoru. Zajímavé. A možná tedy tady ten graf je tedy dosti starý, nebo vlastně ne. 110, říkali jsme 110 a jsme na 114, takže to by asi mohlo být. Můžeme se podívat i v rychlosti na analýzu, takže jdeme se na to podívat a máme tady 3 roky. Tady je teda plus minus ten covid, takže opravdu zajímavě vyklesala. Dividendu nevyplácí, ale to nás u této společnosti tak moc nezajímá. Když se podíváme na rozvahu jenom tak v rychlosti, tak poměr celkového dluhu 36%, i společnost Electronic Arts má zadlužení vlastně v podstatě nulové, ale když se podíváme tady, tak čistá změna hotovosti to víme, ano, jsme se dívali, že jsou vlastně byli v mínusu teďka. A když se ještě podíváme tady na analýzu, tak čeká se nějakých $137, co se týká T-Pranks. Co se týká tady analytiků, tak 127, 140, 165, co jsou tady ty nové výhledy, silný nákup. Podíváme se, do který společnost nakupuje, hedžové fondy nakupují, co transakce zasvěcených osob, ty zase prodávají, to je zajímavé. Co se týká neinformovaných prodejů nebo nákupů, tak máme tady nějaké nákupy. A co se týká lidí, známých investorů, co zde investují, tak jestli je tu nějaký známý investor, tak Ray Dalio ten dokonce tuto společnost zredukoval. Ale je otázka, jestli to nebylo právě na těch maximech, to bychom se museli podívat, kdy prodával, tady psáno není. Kdy vlastně prodával, to tu psáno není. Jestli je tu ještě někdo známý, už moc ne, pár hvězdíček tu mají někteří, jsou tu nějaké nákupy. Takže upřímně, možná někdo z vás tuto společnost i jako viděl, je zajímavé, že teda dneska o tolik roste, to zajímavé. Ano, vidíme tady opravdu z té ceny nějakých $110, $105 jdeme zpátky na 113, na to maximum. Tak kde bylo to období covidu? Tady někde ten březen, tak opravdu jsme na minimech, co se týká období covidu, což je upřímně zajímavé. Když se podíváme teda na společnost Electronic Arts, tak to si mě zdá, že ano, tady to byl ten propor těch 14%, že ta není na úrovních z covidu právě.
ano, když se podíváme na to jenom květen, tak to bylo 86 dolarů. A když se podíváme na to období covidu, to je asi tady. Není, pardon. Tak to je tady. Tak to je nějakých 107 dolarů a tam jsme od toho, teda snad, myslím si, že 107 ne, počkat, to bylo míň ještě dokonce. Jsme tam? Ne, nejsme. Jsme na špatném bodě. Toto je období covidu, tady dole, takže to je nějaká cena kolem 90 dolarů, 95 dolarů, když se pojďme na ty analýzy, jenom v rychlosti, co říkají tady analytici. Tady už tak silný nákup není, ale taky čekají 133. Říkají 130, 147. Je pravda, že teďka ty společnosti, co se týká toho herního průmyslu, byly, nebo jsou dost bitý prostě, protože jsou to společnosti, do kterých teď nebudou my, spotřebitelé, prostě investovat. Půjdeme potřebovat hlavně jídlo, internet, mobil, ubytování, vodu, teplo, elektřinu a tak dále. Případně bohatí Louis Vuittonu se stále daří, protože za tyto značkové věci stále utrácejí, takže upřímně je to zajímavé a já určitě na tu společnost Take Two Town chci udělat výpočet vnitřní hodnoty a podívat se na to a udělat na to rozhodně video, protože mě to zajímá a rozhodně pokud někdo dělal na tuto společnost výpočet vnitřní hodnoty, tak to vůbec nemusí být špatné jako taková spíše spekulace na to, že třeba za rok, za dva, až opravdu ty úrokové sazby se nám prostě sníží a lidé začnou zase utrácet i za ty hry, tak opravdu si myslím, že se můžeme k těm úrovním, co analytici i říkají, jít a může to být třeba za rok, za dva zajímavé zhodnocení, případně možná už pokud bude nějaký ten signál, že tedy se budou snižovat úrokové sazby už třeba na konci roku 2023, tak klidně opravdu velice rychle ty společnosti, tyto rizikovější, i z toho herního průmyslu můžou jít velice rychle, technologické velice rychle nahoru. Takže to je tedy z dnešního videa všechno, myslím si, že to bylo zajímavé video, i já jsem upřímně toto si nebyl úplně jistý, takže jsme to trošičku probrali tady ve videu a rozhodně vám budu vděčný, kdybyste chtěli třeba někdy udělat zase nějaké živé vysílání zase s dotazy. Takže pokud se vám toto video líbilo, tak nezapomeňte dát like, tím tento kanál podpoříte, moc vám za to děkuji. Každý like moc pomůže, protože YouTube algoritmus bude potom více nabízet toto video novým sledujícím. Pokud byste mě chtěli podpořit nějakou symbolickou částkou, tak dole pod videem mám číslo účtu. Těm z vás, kteří už mě podpořili, moc krát děkuji. Pokud máte jakýkoliv dotaz, rozhodně napište dole pod video do komentáře. Rozhodně napište, co v současné době děláte vy a co si myslíte o té mé strategii, že opravdu v současné době už si myslím, jak dřív říkal Ray Dalio, cash is trash. Teď tedy v poslední době, hlavně v roce 2022, říkal vlastně cash is king, protože samozřejmě dolar nám rostl, společnosti klesaly, takže cash is king. Teď si zase myslím, že opravdu cash is trash se pomalinku blíží, že opravdu už bychom měli i to, jestli říkám správně, říkali na tom investičním fóru, co se týká investičního webu, že teď si nespomenu na ty jména, myslím pan Schnobr, druhý pan Šura se mně zdá, Semotan, jestli říkám správně, tak říkali, že ještě na začátku toho roku budou vyčkávat a v tom únoru, v březnu pravděpodobně už do toho asi půjdou, už si něco nakoupí, něco si slupnou, protože pravděpodobně opravdu ty trhy se prostě budou dívat dopředu. Pokud jste na tomto kanále nový, případně tento kanál už delší dobu sledujete, ale ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr, ať vám neuteče další nové video. Stále vás tady hodně, co tento kanál sledujete, za což vám moc děkuji, ale ještě nemáte odběr, tak si ho nezapomeňte zakliknout. To je tedy z dnešního videa všechno, mějte se hezky a budu se těšit u dalšího videa. Naschledanou.